Dobrý den z Prahy Východ. Vítejte u webináře, dalšího webináře projektu HASIPO pod Národním pedagogickým institutem České republiky. Dnes nás bude zajímat agrese u těch nejmladších dětí. Dnešním webinářem projektu SIPO nás provede Lenka Minářová. Dobré odpoledne. Krásné dobré odpoledne i vám. My jsme se u jednoho webináře již potkali, ten byl zaměřen na práci s emocemi právě u těch nejmladších dětí. A i dnes vás ráda představím. Věnujete se psychologickému poradenství, zabýváte se realizací různých teambuildingových akcí, zážitkových i odborných seminářů a do vašeho portfolia spadají právě i programy pro pedagogy. Ty jsou zaměřené na emoce, na pozitivní motivaci, anebo třeba agresi, kterou dnes komplexně rozebereme. Mohla byste říci, jestli jste za poslední dobu, za dobu pandemie zaznamenala zvýšenou poptávku, co se právě těchto seminářů zaměřených na třeba řešení konfliktů anebo agresi u dětí týká? Nemůžu říct, že bych zažila, nebo že bych zaznamenala úplně přímou poptávku po těch tématech agrese, ale většinou pedagogové nebo vedení škol přijdou s nějakou poptávkou, proč se ty děti chovají teďka tak, jak se chovají, že jim připadou v uvozovkách takový nějací jako divní, že jsou víc úzkostní, víc třeba podráždění. A když o tom chvilku mluvíme a tvoříme tu zakázku, tak většinou přijdeme na to, že opravdu se u nich projevuje třeba více té agrese, že ta distanční výuka měla dopad na jejich vnitřní prožívání a že je právě potřeba si uvědomit, jaké ty projevy ta agrese samotná může mít a že se velmi často schovává za spoustu jiných projevů. Takže nakonec, i když nepřijdou s tou jasnou poptávkou, například po tom nějakém semináři o agresi, tak u toho třeba velmi často skončíme. Vy jste tu distanční výuku už zmínila, ale přeci jenom mohla byste ještě konkretizovat její dopady na nás, ale třeba na ty nejmenší děti. Určitě. U těch nejmenších dětí bohužel mám takový pocit, že to byl takový dopad jako nejvíc drastický, protože děti potřebují režim, potřebují být socializováni, učí se nápodobou, učí se hrou, učí se tím, že se v rámci skupiny nějak socializují. A ve chvíli, kdy jim toto bylo znemožněno, nebo nemohli to mít úplně v takové podobě, na jakou jsou zvyklí, tak to samozřejmě kladlo jakýsi velký nebo větší dopad na to, aby se učili to dělat nějak jinak. A protože to je situace pro nás, pro všechny nová a pro ty děti obzvláště, tak i z toho důvodu to pro ně nebylo úplně, řekla bych, jednoduché. Já bych nám všem přála, aby situace byla jednodušší a jednodušší, abychom se potkávali především osobně, jak vím, tak vy také raději se setkáváte s pedagogy při přímých osobních seminářích, ale teď jsme rádi za to, že jste zde online. Já jsem ráda, že jste si udělala i znovu čas. Popřeju všem krásné odpoledne a předávám slovo. Nasdílejte prezentaci a ať se daří. Děkuji vám. Děkuji moc krát. Takže ještě jednou dobrý den. Dneska nás čeká téma, které na začátek může nebo na první pohled může vypadat tak trošku děsivě. Ta agrese není úplně jev, který bychom měli rádi, který bychom úplně rádi s ním pracovali, rádi ho pozorovali. Ale my si dneska pokusíme podívat na tu agresi trošičku z jiných úhlů pohledu. A řekneme si, co agrese je. Jak vůbec agrese vzniká a proč. A řekneme si, jaký je vůbec účel, jaký je význam agrese. A díky tomu, že si obeznámíme, jak vůbec tady tento jev vzniká, tak nám možná se bude lépe na ty projevy té agrese dívat. Možná se nám trošku pokusí změnit i náš vlastní postoj vůbec k agresi, protože si odvažuji tvrdit, že ne pro každého z nás je to úplně příjemné být třeba v prostoru s lidmi, kteří se chovají agresivně, nebo pracovat s dětmi, kteří se agresivně chovají, protože to je něco, co přímo útočí na naše prožívání, co útočí na naše emoce. Takže my se dneska podíváme i trošinku na to, zda se nedá změnit postoj, pohled vůbec na tu agresi. A dále pak si rozlišíme rozdíly mezi agresí, násilím a schválností, což považuji za velmi důležité, protože všechny tyto tři prvky nebo všechny tyto tři způsoby chování známe. Oni mají stejné nebo podobné, velmi podobné projevy, ale velmi často jsou zaměňovány. A je důležité vědět,
který projev patří k čemu a jaký je důvod, protože projevy jsou podobné, ale důvody toho, proč se děti, nebo i my někdy dospělí, ale teďka se bavíme o dětech, tak proč se děti chovají ať už agresivně, násilně nebo dělají schválnosti, tak ty důvody k tomu jsou rozdílné. A právě od toho si pak řekneme, od toho se bude odvíjet, jaké jsou možnosti a reakcí na jednotlivé tyto druhy chování a jak správně reagovat, aby to pro děti bylo vhodné, aby to pro ně bylo bezpečné a aby to pro ně bylo výchovně, řekněme, správné. Tady s tímto tématem jsou úzce spjatá pravidla, téma pravidel, takže si řekneme o důležitosti pravidel, nebudeme si povídat o tom, jak pravidla stanovovat, na to bohužel bychom tady museli být o několik hodin déle, to třeba v rámci jiného semináře nebo webináře, ale řekneme si, proč ta pravidla jsou důležitá a popovídáme si také o tom, jakým způsobem je možné komunikovat s rodiči a tam budou i podobné principy jak u rodičů, tak u dětí. Takže si to tak zhrneme a pokusíme si říct nějaké takové obecné náležitosti té komunikace, jak vůbec, když se nám agrese vloudí do dialogu, když se nám vloudí do komunikace, tak jakým způsobem s ní pracovat, aby jsme se dopíděli k tomu, co potřebujeme, tedy aby komunikace byla úspěšná. A na dnešní webinář máme společně hodinu a půl a my tento čas využijeme první hodinu, si budeme povídat, budeme se bavit o těchto jednotlivých tématech a v následující půl hodině budete mít možnost se na cokoliv doptat, zeptat, takže pokud vás budou napadat jakékoliv otázky v průběhu, tak vás jenom požádám, pokuste si je udržet a potom po té šesté hodině si je společně zodpovíme. Já velmi ráda téma agrese školím naživo a to je z toho důvodu, že to je téma, které otvírá obrovské množství emocí v každém z nás a každý z nás díky tomu, jak sám pracuje se svou vlastní agresí, jak sám pracuje se svými emocemi, tak z toho důvodu každý z nás úplně jinak reaguje na tu agresi u dětí. A když bychom se viděli naživo, tak bych si mohla dovolit něco, co si teďka zrovna tady na této platformě dovolit nemůžu. A to je zkusit vám dát nějaké aktivity, které by díky kterým byste v rámci svého vlastního prožitku zkusili pochopit svoji vlastní agresi. A protože to bohužel nemohu já teďka přímo udělat s vámi, tak se vám ale budu snažit alespoň takto na dálku předat po teoretické rovině vám předat, co ta agrese je a zkusit nastínit vůbec nějaké příklady a možnosti, jak ji můžete u sebe a u dětí rozpoznat a co s ní můžete dělat. Ve chvíli, bavíme-li se o agresi, tak je nutné zmínit, že každý z nás se v každém momentu nacházíme v dialogu, ať už třeba sami se sebou, nebo v dialogu s nějakou další osobou. A tady v těchto momentech máme takzvanou míru volnosti našeho projevu. A tím nemyslím míru volnosti projevu pouze toho mluveného, ale myslím tím toho, jakým způsobem se my vztahujeme k věcem, k objektům, k situacím. Například teďka, když já hovořím, tak můžeme říct, že mám nejvyšší míru volnosti projevu, protože mám v podstatě ve svých rukou to, co vám budu říkat. Vy teď momentálně úplně nejste v roli, že byste mohli ovlivnit to, co já řeknu v následující minutě, co já řeknu v následující větě. To znamená, že každý z nás se v určité chvíli teďka nachází v nějaké situaci. Já zhruba po nějakou hodinku budu mít, řekněme, nejvyšší míru volnosti tohoto projevu a pak během té půl hodinky budete moct si ten projev do nějaké míry vzít i vy. A ve chvíli, kdy se nacházíme v situacích komunikačních třeba s dětmi, tak také každý z nás v tu danou chvíli má určitou míru volnosti projevu. Asi si nebudeme muset dlouze vysvětlovat, že hovoříme-li s malými dětmi v předškolním věku, zhruba do toho 6. roku věku, to znamená ve školkách se s nimi potkáváte nejčastěji, pokud samozřejmě nemáte mladší, ale nejčastěji od 3 do 6 let věku, teď jste mi vypadli na chvilenku, ale už vás vidím, jenom poprosím technickou podporu, jestli mě slyšíte.
Ano. Ano, perfektně, děkuji vám. Omlouvám se teda za technický nedostatek, mě jste úplně vypadli, takže jsem si vás musela znovu nahodit. Když komunikujeme s malými dětmi, tak většinou jsme my dospělí ti, kteří mají větší zodpovědnost za tu situaci. To znamená, více tu situaci řídí. Z toho důvodu my máme vyšší míru volnosti projevu v ten daný moment. A dítě má tu míru volnosti projevu menší. To znamená, v rámci třeba školky nás to dítě musí následovat. Musí poslouchat nějaké pokyny, nějaké příkazy. Musí dbát na nějakých pravidel, nějakých zásad třeba bezpečnosti, chování. A to staví to dítě do pozici nižší. To znamená v té chvíli do pozici, řekněme, oběti. A já teďka bych chtěla, abyste na chvílinku zkusili jenom přijmout, já vím, že to úplně nejednoduše se toho poslouchá, že i vy teďka momentálně jste jako skupina v pozici oběti a já jsem v pozici predátora. Ani pro mě to není příjemné si myslet, že jsem predátor nebo stavět se tady do té pozice, ale zkusme to jenom na chvílinku tak to přijmout. Proč se to takhle nazývá? A nazývá se to z toho důvodu, že to má velké pramení to z přírody. Má to velké zastoupení v přírodě mezi živočišnými druhy. Když si představíte nějaká zvířata, tak ve chvíli, kdy zvíře je v pozici predátora a objeví se někde nějaká oběť, to znamená jaksi nižší živočich, tak většinou ten predátor vyhraje. A teďka tím nemyslím, že ho musí tu oběť jenom zneškodnit nebo sníst, ale má v podstatě vyšší sílu, má vyšší moc nad tím, jak to s tou obětí dopadne. A my fungujeme na velmi podobných principech, protože některé části mozku reagují úplně stejně, tak jak v podstatě ty zvířecí části mozku máme je stejné. A z toho důvodu je důležité si uvědomit, z jaké pozice vůbec ta agrese vychází. Agrese, když bychom si ji měli nadefinovat, tak je základní put sebezáchovy. My se dostáváme do agrese ve chvíli, kdy se cítíme v pozici oběti. To znamená, když se cítíme v takové pozici, kdy máme pocit, že nemůžeme ovlivnit tu situaci. A ve chvíli, kdy nemůžeme ovlivnit tu situaci a je tam nějaký jiný, řekněme tedy predátor, který tu situaci řídí, tak náš lidský mozek vyprodukuje pocit, když to řeknu velmi zjednodušeně, že je plně v rukách a musí je vlastně, jeho osud je plně v rukou toho predátora. A ve chvíli, kdy tady u tohoto, ta oběť pociťuje nepříliš libé emoce, za chvilenku si ukážeme na jiném grafu, jak vůbec tady toto vzniká, když prostě té oběti u toho není dobře, tak začíná pociťovat strach. A začíná pociťovat strach o svůj život. A v podstatě tam přichází jakýsi strach ze smrti. A tady v této situaci my máme zakódováno, mozek byl v podstatě sestrojen proto, abychom přežili. Abychom přežili, zachránili sebe, zachránili druh. To znamená, ve chvíli, kdy my máme strach ze smrti, tak se nám okamžitě sepne centrum v mozku, které začne, když to řeknu takhle jako symbolicky, začne blikat a říkat, hele, zachraň se, dělej všechno proto, aby se zachránil, aby přežil. A v této chvíli se začínáme chovat tak, abychom my přežili nebo aby přežil náš druh. V případě rodičů, ve chvíli, kdy maminka nebo tatínek má pocit, že jejich děti jsou ohrožené, tak se jim tady toto sepne samo, i když třeba oni sami jsou v bezpečí nebo na ně není třeba útočeno. Ale ve chvíli, kdy pocítím tady tento pocit, tak se nám začne sepínat v mozku jakýsi put, nebo v těle vůbec se nám začne sepínat to, hele, zachraň se, a začneme se nějak chovat. A začneme se ochraňovat. Máme jakési ochranné funkce, máme obranné ochranné mechanismy. A agrese je právě projevem pudu tady této sebezáchovy. Projevem pudu těchto ochranných mechanismů. My v dnešní době už se nepotkáváme jak si s těmito projevy agrese tak jako dřív. My už v dnešní době úplně nám nehrozí, že vyjdeme z našeho bytu a že nás venku přepadne predátor nebo že tam bude stát nějaká šelma, která nás bude chtít zneškodnit. My v dnešní době čelíme úplně jiným, řekněme výzvám, úplně jiným druhům ohrožení, ale i ty nám mohou sepínat úplně stejné
mechanismy v našem organismu, jako kdyby to byla nějaká šelma, jako kdyby tam na nás čekal nějaký rozzuřený lev nebo něco takového. A to, co je potřeba, to, co my potřebujeme, abychom tu agresi zvládli, tak my si za chvilku řekneme ty jednotlivé reakce, ale už vám teďka nastíním, ještě se tady k tomuto obrázku možná budeme vracet, tak, ale nastíním vám to rovnou. Tu třetí pozici, tu třetí míru volnosti, kterou jsme zatím nepopsali, a to je takzvaná variabilní míra volnosti, což je role zachránce. Ten zachránce zase, nemusí to být jenom osoba, ale může to být nějaký pocit, nějaký stav, nějaká situace, která ve chvíli, kdy jsem v pozici oběti, mi dává dostatek důvěry a dostatek možnosti pro to z té pozici oběti odejít. Ve chvíli, když zmíním pozici oběti, teďka, že třeba vy jste v pozici oběti, tak já sice možná můžu být v pozici predátora, protože vy nevíte úplně přesně, o čem budeme mluvit, o čem budeme tu hodinu hovořit, ale každý z vás má možnost této situaci uniknout. A vzhledem k tomu, že je toto webinář, tak tu možnost máte obrovskou oproti tomu, když bychom seděli tady v tomto seskupení v nějaké aule nebo v nějaké obrovské místnosti přednáškové, tak ve chvíli, kdy se díváte z vašich vlastních domovů a na něco a pokud by vám to nevyhovovalo, tak vy můžete okamžitě se vypnout, odpojit, odejít nebo můžete třeba jenom změnit nějak svoji polohu. Můžete prostě jakkoliv uniknout. A to ve vás nebude zbuzovat takovou míru agrese. A teď se dostáváme k tomu jádru, co je u agrese problém. U agrese je problém to, že pokud se jedinec dostane do takového stavu, kdy jeho organismus vyhodnotí, že je potřeba se chránit a bránit a začne produkovat nějaké obranné mechanismy agresivní, tak je důležité, zda ten jedinec má nějaký pocit, že tam je nějaký zachránce, že je nějaká možnost jako úniku z té situace, že je možné s tou situací něco dělat, nějak z ní v podstatě odejít, nebo zda je tam někdo, kdo mi s ní nějak pomůže. Pokud ano, tak je to naprosto v pořádku a my z té situace vyvázneme relativně v pohodě. Protože to, že se střídají jednotlivé ty fáze, jednotlivé ty role, tak je naprosto normální a je to úplně přirozená věc. My opravdu v každé situaci jsme v některé z těchto rolí a střídají se nám ty role během dne několikrát a je to naprosto přirozený stav. Problém nastává ve chvíli, kdy se například cítím v pozici oběti a nemám toho zachránce. To znamená, začnu pociťovat agresi, můj organismus pociťuje agresi, já si to třeba nemusím ani vědomě uvědomovat a nemám možnost úniku, není tam ten zachránce, tak v té chvíli se dostáváme do problému a to je ta situace potom, která dostává lidi do různých záchvatů, do různých stavů, do různých agresivních výbuchů a je to pak i ta situace, s kterou třeba vy se můžete potkat v rámci svojí spolupráce s dětmi. Ať už ve školce nebo třeba na prvním stupni se opravdu můžete potkat s tím, že to dítě má jako obrovský třeba zlostný nějaký agresivní záchvat a může to být dáno tím, že v něm se nahromadily nějaké hněivé myšlenky, že se v něm nahromadila pocit, že nemůže uniknout z této situace. Je tam v podstatě až jakoby strach o ten život, v uvozovkách o život, vy samozřejmě ho neohrozíte na fyzickém životě, ale je tam jakýsi strach o zachování nějaké psychické integrity, kdy to dítě něco chce, nějak má nějaké očekávání, nějak je naučeno a najednou se po něm třeba chce něco jiného a ono neumí se přizpůsobit, v té chvíli se začne chovat agresivně. Pokud může z té situace nějak uniknout, může ji nějak zpracovat, je to v pořádku, pokud ne, tak potom to dítě se vám může vlastně projevit agresivně. My jednotlivé, jak už jsem říkala, jednotlivé ty role se střídají a je dobré tady tento mechanismus znát, protože nám to tady teďka říká, vlastně na základě tady toho, to si můžeme uvědomit, že agrese opravdu není nic špatného. Agrese je základní, je to projev základního pudu sebezáchovy. A ve chvíli, kdy se jedinec začne chovat agresivně, tak my se na něho buď můžeme dívat pohledem, co si to prostě dovoluje, můžeme si třeba říct, co to je, prostě za spratka, že se tady takhle jako chová, co si to vůči mě jako dovoluje, nebo proč se prostě vzteká. A nebo si můžeme jenom představit, že je to opravdu dítě,
který třeba v ten daný okamžik má obrovský strach. A i třeba v situaci, která nám připadne nesmyslná, nebo se nám zdá, že to dítě je rozmazlené třeba. Ale představte si, uvedu vám jenom krátký příklad. Zrovna nedávno jsem řešila takovou situaci, kdy dítě bylo vychováváno takovým jedním z nejhorších možných způsobů, jak můžeme vychovávat dítě, a to je takový způsob, že má dítě dovoleno úplně všechno. Rodiče důvěřují v to, že dítě ví samo nejlépe, co chce, a že si bude umět vybrat, takže dítě ti nabídnou úplně všechno. A dítě v podstatě žije bezhraničným způsobem života, což je, dá se říct, jakoby nejhorší způsob výchovy, který můžeme dítěti poskytnout, protože nemá hranice, nemá pevnost, nezná bezpečí. A takové to dítě přišlo na první stupeň a paní učitelka potom dítěti něco chtěla. Do té doby, dokud se to tomu dítěti líbilo a bylo to pro něho v pořádku, tak bylo všechno v pohodě. Ve chvíli, kdy paní učitelka brnkla na něco, co to dítě nechtělo, co to dítě prostě muselo překonat trošičku nějakou míru, jak si vystoupit ze svého komfortu, trošičku se snažit, trošku něco jako udělat nebo něco obětovat, tak to dítě šlo do neuvěřitelné agrese a napřed tu agresi směřovalo směrem ven vůči ní, to znamená, že začalo nadávat jí. A druhý způsob byl, že potom, když to nepomohlo, protože paní učitelka je velmi zkušená a ustála si to, vracela neustále tu situaci do bezpečí, tak to dítě úplně regulárně začalo mlátit hlavou o zeď. Normálně přišlo a začalo takhle mlátit hlavou do zdi a začalo si nadávat samo sobě. V podstatě obrátilo tu agresi vůči sobě. A tady v těchto situacích si můžeme podívat na to dítě, jako co to je prostě za nevychovaného, rozmazleného malého človíčka. A nebo se na to můžeme podívat tak, že opravdu to dítě v ten daný moment vlastně vůbec neumělo pracovat. Nebylo od rodičů, nebylo připraveno na to, že by někdy nebylo po jeho. Ono mu se to vždycky vyplácelo, nebo vždycky se stávalo to, že vždy je po jeho, takže ono vůbec nebylo připraveno na to, vlastně, že najednou je něco jinak, než ono by chtělo. A v té chvíli to dítě pociťuje obrovský strach, protože ono to nezná tu situaci. A ve chvíli, kdy dítě něco nezná, tak se mu automaticky nevědomně, to není, že by si to vybralo, ale opravdu nevědomně mu nervová soustava začne říkat, hele, ta situace může být pro tebe ohrožující, a začne se vyvolávat nějakým způsobem forma strachu. To znamená, že opravdu i ten projev agrese, za každou agresi je vlastně strach. A když se na to podíváme tímto způsobem, když se podíváme na to, že když dítě po nás křičí, když nám nadává, takže možná nekřičí po nás, že si to nemusíme brát osobně, ale že křičí po něčem, co my mu zastupujeme, že možná křičí po nějakém strachu, který my mu nějak zrcadlíme, tak z mých zkušeností se mnohem lépe potom s tou agresí pracuje a mnohem lépe, nebo je to jediná taková jedna z mála možností, jak vůbec to dítě pak uvést do bezpečí a vůbec s tou agresí pracovat. Takže z toho důvodu takový, řekněme, jako delší start a delší úvod do té tématiky, abychom si opravdu uvědomili, že agrese není něco, co bychom měli vymítit, jak už ten název napovídá, zda je to nebezpečný jev. Nebezpečné jsou takové projevy agrese, které nejsou zvládnuté, které nejsou bezpečně uchopené, a kdy to dítě je ponecháno té svojí vlastní agresi a nedostane na tu agresi pravdivou reakci, nedostane na ní bezpečnou reakci, nedostane na ní pochopení a není v podstatě ta jeho agrese přijata. My hnedka teďka o tom budeme hovořit. Já jsem už teďka zmínila, lehce jsem se dotkla v podstatě druhu agrese, takže já už to tady v tomto místě rovnou zmíním. My můžeme prožívat agresi takovým způsobem, že tu agresi, když si představíte, já to vždycky říkám, jakoby v nás začal kolem nás růst ostnatý drát. A agrese projevená směrem ven je takový ostnatý drát, který prostě hodím směrem ven. To znamená, začnu nadávat, začnu brblat, začnu kopat kolem sebe někdy doslova, začnu se opravdu fyzicky chovat agresivně vůči okolí. Tak to je agrese projevená ven. A nebo ten ostnatý drát můžu otočit vůči sobě. A když se lehce jenom krátce zamyslíme, jaké známe projevy agrese vnitřní, to znamená projevené vůči sobě, takzvané autoagrese,
tak je to jakákoliv forma sebeobvinování na té psychické rovině, nadměrného podceňování sebe sama, zhazování svojí vlastní osoby. Je to v podstatě jakási vyexcitovaná míra nedůvěry, nelásky vůči sobě. A na té úrovni fyzické, ta agrese vůči sobě otočená, je jakákoliv forma sebepoškozování. To znamená, může to být sebepoškozování takové, že si dítě řeže nebo se jakýmkoliv způsobem ohrožuje, nebo například se omezuje v jídle. Jo, ono opravdu i ty poruchy příjmu potravy jsou, mají původ v tom, té nějaké autoagresi. Nebo to může být třeba nadměrné požívání nějakých látek. I toto je určitá forma autoagrese. Takže opravdu ta agrese může být otočená směrem ven, to je většinou ta, kterou my nejvíce vidíme, s kterou my pak nějak přímo pracujeme, která nejvíce útočí i na naše emoce, i na to, jakou agresi v nás to zbudí. A pak je to samozřejmě ta agrese, která může být otočená směrem k dětem. Když se bavíme o tom, jaké jsou dopady distanční výuky na prožívání agrese, tak z mých vlastních zkušeností, které mám, já pracuji na gymnáziu a pracovala jsem i v rámci distanční výuky s dětmi online a bylo to ve většině případů nebo ve všech případech na jejich vlastní žádost, kdy děti sami naznali, že opravdu jako potřebují si s někým popovídat, že jim narůstá vnitřní tenze, že vůbec neví, jak se v té situaci mají zachovat, že jim chybí kroužky, chybí jim přátelé a narůstá jim určitá míra frustrace, úzkosti a byl tam vlastně i takový jako strach z toho, jak to zvládnou. U těch vyšších ročníků, samozřejmě u těch maturantů třeba, tak byl potom opravdu už hmatatelný strach, zda zvládnou odmaturovat. Všechno bylo nejisté, nevěděli, jaká bude forma maturity, jak budou dělat přijímačky a toto všechno v nich způsobovalo obrovský nárůst strachu a některé ty děti sami popisovali, že mají takové, že přepadají záchvaty vzteku, záchvaty i třeba úzkostí, které dříve neměly. Takže ona opravdu nějaká forma bezpečí, kterou nám dává režim, kterou nám dává jistota, kterou nám také dává to, že víme, co se bude dít. To je všechno ten zachránce. Jo? To znamená, že pravidla, bezpečí, jistota, přijetí, vědomí toho, že fakt jako aspoň trochu tuším, co se děje, co se mnou bude zítra, toto všechno jsou naši zachránci každý den. A ve chvíli, kdy je nemáme, tak se dostáváme do pozice oběti. A pokud v té pozici oběti se trváváme jenom krátký čas, tak je to přirozené, je to v pořádku. Pokud v ní ale se trváváme dlouhý čas, tak nám opravdu narůstá pocit strachu o zachování nějaké naší integrity, našeho života a narůstá nám agrese. To je ten důvod. Já si nemyslím, že by byly agresivnější děti než dřív, to vůbec ne, akorát se nám narůstají možnosti pro to, aby jsme vnímali ty projevy té agrese, protože ty děti je v dnešní době neúplně zdravě a vhodně umí vyventilovat a neúplně vhodně, v podstatě nemají moc ani kde. Jo, když jsme dřív vyběhli, já si pamatuju, možná jste někteří z vás taky třeba z vesnice, já jsem z malé dědiny a když jsme byli naštvaní nebo se něco dělo, tak jsme opravdu jako vyběhli, běželi jsme do háječka, tam jsme si prostě zaběhali, nějak jsme se vyzuřili, byli jsme na průleskách a tak podobně. Toto v dnešní době ne všechny děti mají, ne všechny děti navštěvují nějaký sport a ve chvíli, kdy s tou agresí, s tou přehnanou mírou nějaké vnitřní aktivace usednou k počítačům doma nebo usednou vůbec na cokoliv, k čemukoliv usednou, není tam ten pohyb, není tam ten drive, ten život v tom těle, tak vlastně to nemá kam odejít. Ta nahromaděná energie se nemá jak vyventilovat. V tu chvíli ty děti mnohem více se trvávají a proto možná té agrese vnímáme více. Jo, takže toto mohou být ty důvody. Když se podíváme dál, proč vůbec některé děti jsou agresivnější než jiné? Proč u některých, když dáte nějaký pokyn, proč některého to vyburcuje, jiného vůbec? Proč u některého uvidíte nějakou formu autoagrese, to znamená, jak už jsem vám říkala, některé ty projevy, anebo u někoho uvidíte tu formu agrese, která se otočí vůči vám. Proč se to vůbec děje? Máme tady před námi další graf, který znázorňuje, jakým způsobem vůbec postupuje ten proud nebo ten mechanismus vzniku té agrese.
Všechno, co se odehrává ve vnějším světě, přináší do těla nějaké impulzy. Takže začínáme nahoře u těch impulzů. Na nevědomé úrovni tělo vyhodnotí, zda ten impuls, který tělo přijalo, ať už to je fyzický impuls, nebo něco slyšeného, nebo něco, co ten organismus prostě zavnímá, cokoliv, jakýkoliv impuls skrze vnímání, tělo vyhodnotí, zda je ohrožující anebo neohrožující. S touto informací pošle, nebo tuto informaci, tento vjem pošle dál a pošle ho do emocí. Toto je takové jakoby zjednodušené schéma, pošle ho do emocí. A emoce my máme buď libé anebo nelibé. To znamená pro nás příjemné, to jsou ty, které chceme, a pak pro nás nějakým způsobem nepříjemné. Ty, které moc jako rádi nemáme a nechceme se s nimi moc jako zabývat, nechceme je vůbec prožívat. Ve chvíli, kdy tělo vyhodnotí, že nějaký impuls je neohrožující, že je naprosto v pořádku, emoce přijmou ten impuls, vyhodnotí, že to je v pohodě, je to příjemné, je mi v tom dobře, tak ve většině případů rozum vyhodnotí, hele, s tím si umím poradit, to je jako v pohodě, pošlu to dál, a vzhledem k tomu, že jsme osoby, nebo jsme organismy vztahující se, tak ta naše vztahová část řekne, hele, a můžu to prožívat, smím to prožívat, nesmím to prožívat, nebo jak to je. Pokud je to všechno v pořádku, pokud mi to takhle celé projde, že to je všechno OK, tak je to informace, která je v pořádku a není to pro tělo nijak nebo pro náš organismus nijak ohrožující. Problém nastává naopak ve chvíli, kdy tělo přijme jakýkoliv impuls, který vyhodnotí, že ho nás ohrožuje. Emoce potom vyhodnotí, hele, to je mi ale jako nepříjemný, toto cítit vlastně jako nechci. A když to nechci cítit, tak se tam začnou vytvářet negativní představy o tom, co by to vlastně jako pro nás mohlo znamenat, co by z toho mohlo vzejít. A rozum začne vyhodnocovat, zda si s tím umí, anebo neumí poradit. Ve většině případů, my bohužel neumíme úplně, děti neumí úplně pracovat s těmi emocemi, takže oni vlastně si s tím, jako když se jim něco nelíbí, je něco proti ním, nebo je něco jinak, než oni by si přáli, tak většina dětí s tím úplně jako neumí pracovat. A důležité jsou tam teďka momentálně, když dítě neumí s něčím pracovat, neví, co to je, dostane nějaký zákaz, nebo třeba i od vás, jakožto pedagogu, nemusí přijít zákaz, ale může přijít jenom nějaké nasměrování, nějaký projev, hele, udělej to takhle, udělej to nějak jinak. Pokud to dítě neumí přijmout, tak je teďka velmi důležitá část, a to je ta, z jakého sociálního prostředí vychází a jak moc silná je tam jakási ta sociální bariéra, jak moc silná je tam cenzura toho, co to dítě si může a nemůže dovolit. Tady to, co si může dovolit, se formuje na základě toho, jak se k ním v prvních, opravdu jako raných letech toho života chovají rodiče nebo nějaké blízké pečující osoby. Když rodiče dítěti dají dostatečně najevo, že prostě si nemůže dovolit paní učitelce vůbec nic jakoby oponovat, že prostě nesmí, že co paní učitelka řekne, tak prostě platí a tak to je, tak ve chvíli, kdy vy jako paní učitelka řeknete něco dítěti, co se mu nelíbí, co pro něho bude nějak jakoby ohrožující, protože se mu to nelíbí a teďka neumí s tím nějak pracovat, tak mu to sice ty nějaké negativní, nějaké naštvané myšlenky vyvolá, ale jeho vztahová struktura řekne, hele, ale to já si nesmím dovolit, protože to je paní učitelka a vůči ní se takhle chovat nemůžu. Ale ta obrovská vlna té energie tam stále zůstává a teďka se jede další jak kdyby cykly a teď dál se do těla vlastně přijde informace, hele, něco cítím, ale nemůžu si to dovolit. Je to pro mě, asi toto mě dál jakoby ohrožuje, je to pro mě nepříjemné a teďka to vlastně pořád takhle jede, dokud se s tím něco nestane, dokud třeba to dítě prostě nevybuchne, dokud mu to opravdu nespůsobí takovou vlnu agrese, že třeba nevybuchne. Ve chvíli, a to možná znáte teďka čím dál více, protože takových těch dětí z rodin, které vychovávají děti více, řekněme, liberálně, víc tak jakoby otevřeně, že si děti opravdu mohou dovolit úplně, co chtějí, nemají úplně moc hranice a tak podobně, tak tady těch dětí je bohužel čím dál častěji. Tak ve chvíli, kdy vy takovému dítěti něco řeknete, a dítě nemá hranice stanovené z domu, tak možná moc dobře znáte, že to dítě s váma třeba začne diskutovat a začne ty hranice jako někam posouvat, nebo si začne své hranice
tvořit. A tam je pak rozdíl v tom, že takové dítě na té vztahové struktuře si neřekne, nesmím paní učitelce nic říct, protože to je paní učitelka. To dítě si řekne, já vlastně si to můžu tady jako stanovovat, já jsem zvyklý z domu si stanovovat, jak to budu chtít, a začne s váma nějak diskutovat a začne to jako někam posouvat. A prosím, toto, co říkám, ty věty, tak to si dítě neřekne vědomě. To opravdu všechno funguje na bázi nevědomé, na tom, že to dítě to takhle jako umí. Jo? Jeho rozum řekne, hele, ale ty umíš diskutovat, ty umíš posouvat ty hranice a funguje ti to. A je hodně důležité, jestli když to dítě zkusí, jestli mu to zafunguje nebo ne. My si hnedka povíme o tom právě, co to znamená, když děti něco zkouší. A to je pro agresi velmi důležitý jev. Takže tady máme jenom takové velmi zjednodušené schéma toho, kdy nám ta agrese vzniká. Jo, když vám to řeknu z hlediska našeho dospělého, ať se vám to možná lépe i chápe. Ve chvíli, kdy třeba to stáhnu to teďka na sebe, uvedu třeba příklad, že třeba moje nadřízená mi dá nějaký impuls. A já zjistím, že mi v tom není úplně jako dobře a že to je pro mě takový jako ohrožující, že se mi to třeba dělat nechce. Vyvolá to ve mně dost jako nepříjemné emoce. Třeba to ve mně vyvolá v podstatě třeba nějakou formu jako strachu, jestli to zvládnu, zároveň je tam třeba forma naštvání, že prostě si myslím, že to po mně ten nadřízený chtít nemůže. A prostě to dělat jako nechci. A teď já to nechci dělat a je otázka, jestli umím anebo neumím s tímto pracovat. A když si umím říct, že to nechci, tak půjdu zpátky za tím vedením a oznámím, že já prostě to dělat nechci, mě v tom není dobře, já nemůžu. Ale ve chvíli, kdy to neumím a neumím to oslovit, neumím to říct, tak mi projede negativní myšlenka a řeknu si, ta moje šéfová, to je ale, teď si tam něco doplňte, prostě se naštvu vlastně na tu šéfovou, jenomže vím, že jako nesmím být naštvaná a nemůžu projevit to, co bych normálně projevila. Nemůžu jít a nemůžu dolískat, protože jsem se na ní naštvala, nebo nemůžu jí na ní snést snůžku nějakých z prostých slov, abych si ulevila. To nemůžu, protože to mi moje vztahová struktura prostě nedovolí. Jo? To mi moje svědomí jako nedovolí, protože se to vůči nadřízenému nedělá, protože to prostě nesmím. Takže zase mě to vrátí zpátky a jak kdyby se rozvíří, teďka ty body se začnou už rozvířovat a dál mě to vlastně ohrožuje ta situace, dál to ve mně vyvolává nějaké emoce, dál si pořád s tím neumím ale nijak poradit a dál to vlastně ve mně zbuzuje to, že nesmím za tou vedoucí jít. A takhle se to pořád točí, až ten rozum vymyslí něco, až si tam dá nějaké racionální zdůvodnění toho, no dobře, tak to jako udělám, do jaké pozice to umím, anebo tam už projede ta agrese a jdu třeba do autoagrese. To znamená, že mi z toho bude špatně, začne se mi z toho svírat žaludek na tělesné úrovni, přestanu třeba jíst, začne mě být prostě špatně. Nebo přijdu domů a tu agresi si nějakým způsobem ten strach třeba vybiju doma. A tady tím způsobem to může fungovat i u těch dětí. To znamená, je-li dítě doma nějakým způsobem ohrožováno, je mu tam něco nepříjemné, tak to můžete slíznout vy ve škole. A stejně tak, je-li ve škole dítě, pokud něco dítě drží, že má třeba pocit, že se nesmí proti nějakému spolužákovi vyjevit nebo se nesmí projevit, a protože se bojí třeba z hlediska šikany, bojí se, že se mu něco stane, tak bývá velmi běžné, že jsou-li děti ohrožovány ve škole, tak třeba to dítě přijde domů a dovoluje si to na mladšího sourozence. Jo, že ve škole si to nedovolí, protože se neumí tomu silnějšímu spolužákovi postavit, nebo toho, kdo ho třeba ostrakizuje, nebo až třeba šikanuje, ale přijde to dítě domů a doma si to dovolit může. Takže vlastně jak kdyby vyventiluje ten strach a ty obavy, který má ve škole. Takže ne vždy, jsme u toho, že ne vždy, když dítě se vůči vám chová agresivně, tak je třeba si to brát osobně. Ono v podstatě, já bych se troufla říct, i v minimálních případech. Ale opravdu to může být důsledek něčeho, co se děje někde jinde. Ale je to opravdu vždy důsledek toho, že to dítě se bojí a neumí s tou situací zapracovat. Tak ve chvíli, kdy se bavíme o té agresi a řekli jsme si, že to je základní půd sebezáchovy, tak aby jsme ji zase lépe porozuměli a aby jsme věděli, jakým způsobem reagovat na některé projevy, což si za chvíli řekneme, tak je velmi důležité znát, jaký je rozdíl mezi agresí, schválností a násilím. Jak už jsme si řekli,
tak agrese je základní půd sebezáchovy. Ono totiž u nás nebo na tomto světě opravdu nežije nic, co by nějakým způsobem nežilo na úkor něčeho jiného. Ono to zní docela krutě, ale když bychom měli víc času a byli bychom, viděli bychom se, tak bychom si opravdu mohli udělat takovou aktivitku, když bychom si sami procítili to, jak se zachováme, když nám někdo ohrozí něco, co máme jako velmi rádi. Nebo co třeba taky jíme, že opravdu my mnozí z nás jíme třeba maso, to znamená, že jí do nějaké míry se potřebujeme něčím živit, takže nějaký život vlastně, když vozovka jako kvůli nám, taky třeba končí, když děláme zabíjačky, tak to je taková jako legitimní forma agrese, že zabiju nějaké zvíře, abych měla obživu. Takže opravdu agrese je základní půd sebezáchovy. Stejně tak, když mamince někdo nebo tatínkovi někdo šáhne na dítě, tak opravdu v tu chvíli udělá cokoliv pro to, aby to dítě zachránil, aby zachránil svůj rod. Násilí, když hovoříme o násilí, tak já vám tady dám jenom tento obrázek, aby jsme si u toho lépe to řekli. Když se bavíme o agresi, tak opravdu se bavíme více o té pozici oběti. Ve chvíli, kdy se bavíme o násilí, tak takovým typickou formou násilí je šikana. To znamená, aby jsme mohli hovořit o násilí jako o násilí, musí být dvě věci splněny. A ta první je, že z toho ten jedinec má fyzický prospěch. A nebo ta druhá, že má z toho nějaký prospěch psychický. A to násilí je vlastně nějak naplánováno. Klidně, i kdyby to mělo být pár minut předtím, než to ten jedinec udělá, ale není to jako aktuální reakce organismu, tak jak když hovoříme o agresi, ale je to předem naplánováno s vědomím toho, že z toho budu mít nějaký užitek. To znamená, fyzicky třeba něco dostanu, psychicky budu z toho mít radost, pobaví mě, že se někdo trápí. Toto je rozdíl mezi agresí a násilím. A teď už si asi můžeme říct a můžete si sami zkusit odpovědět, s čím máme teda ve škole opravdu jako největší problém a co je takové jako hůře řešitelné. My se velmi často v dnešní době, opravdu v době po covidové, po distanční výuce, se mnohem více potkáváme s formami agrese, a to z toho důvodu, že děti se neumí v těch situacích chovat. Neznají to, nemají to v úvozovkách načtené, teď nemyslím z knih, ale načtené jako zkušenostně, neumí to tady ty situace ještě. Ale v době předcovidové jsme měli mnohem větší problém s násilím. To znamená, ve chvíli, kdy jedinec si to opravdu předem promyslí, kdy vědomě ví, že z toho bude něco mít, tak už opravdu je to něco, o čem se i hovoří, tam hovoříme o šikaně. Než si zmíníme ještě ten třetí projev chování, a to jsou schválnosti, tak vám jenom tady u toho řeknu příklad. Byla jsem svědkem toho, že paní učitelka jednou, tuším, že to byla 7. nebo 8. třída, se dala písemku a začala se procházet mezi žáky, a aniž by to tušila opravdu z čiré nevědomosti, vůbec to nemyslela zle, přistoupila k jednomu žáku, a dala mu, on psal písemku, byl v plném soustředění a ona si všimla, že tam něco vyplňuje špatně. A v dobré víře se mu snažila říct, ať to udělá nějak jinak, a zezadu, aniž by ho upozornila, ten žák byl koncentrovaný, takže si nehlídal, nevšímal si teritoria za sebou, přišla k němu a poklepala ho na rameno. A tak ho jakoby poklepala a chytla. Ten žák se lekl a jeho naprosto jakoby rychlá reakce bez nějakého rozmyslu byla, že tu paní učitelku opravdu jako drapl za ruku a jak kdyby ji přehodil přes tu lavici. Bylo z toho docela pozdvižení, protože paní učitelka se strašně jako lekla a vnímala to, že to dítě je násilné, a vyžadovala nějakou známku, sníženou známku schování. A trvalo nějaký čas, nicméně následně jsme si vysvětlili, že opravdu tento moment nebylo to dítě nijak násilné. V tento moment se jediné, co se projevilo, byl projev agrese.
projev pudu sebezáchoví, kdy to dítě opravdu se leklo a naprosto bezmyšlenkovitě prostě šáhlo v podstatě po predátorovi, který na něho zaútočil, protože pozornost měl na tom testu, což bylo pro něho velká míra ohrožení. Byl to jedinec, který neúplně byl úspěšný v testování, to znamená opravdu se soustředil. A to, co se stalo, rozhodně nebylo násilí. Byl to projev agrese. Stejně tak, jak když máte například dva chlapce a ten jeden chlapec tomu druhému prostě jednu ubalí. A vy si vemte, že vy přijdete do třídy a vidíte tam prostě, jak třeba chlapec zakleknutý na druhém a mydlí ho hlava nehlava. Tak se může zdát, že ten chlapec je agresor, že je to násilník. Ale je velmi důležité zjistit, co bylo předtím. A když zjistíte, že ten chlapec, který ho bije, z toho má radost, má z toho užitek, je mu to pro zábavu, tak ano, tak pak je to v podstatě násilník. Ale ve chvíli, kdy zjistíte, že ten druhý chlapec tak dlouho do něho ril, tak dlouho do něho bodal, něco mu dělal, posmíval se mu v tělocviku, no prostě se nějak do něho navážel a už ta míra prostě přesáhla nějakou mez a ten jedinec, ten chlapec pak na něho zaútočil, tak to rozhodně není násilník, tak to je třeba jenom projev agrese, protože on v tu chvíli na něho nezaútočil a nebije ho, aby z toho měl nějaké potěšení, aby z toho měl radost a něco z toho získal. On se snaží zachránit svůj vlastní život v ten daný moment. Už prostě toho bylo moc. Takže to je třeba základní rozdíl mezi agresí a násilím. Tady tyto dva pojmy se velmi často pletou a bývá to velká chyba. Takže opravdu ty projevy jsou stejné, ale ty důvody toho, proč to ten jedinec dělá, jsou jiné. A zase ve chvíli, kdy toto víme, tak nám to může mnohem lépe, nebo můžeme mnohem lépe zareagovat a může nám to mnohem více pomoct reagovat na to chování u těch žáků. A třetím jevem, který jsem vám slíbila, tak vysvětlit, tak jsou schválnosti. A dostáváme se k tomu, co jsme na začátku zmínili, i téma pravidel. Ve chvíli, kdy hovoříme o schválnostech, tak hovoříme v podstatě o základní dětské potřebě zkoumat hranice a zkoumat limity a zkoumat to, co ještě vydržíme, co ještě můžeme, kde ještě je to možné to udělat. To znamená, dítě ve chvíli, kdy dělá nějakou schválnost, že něco udělá na schvál, zkouší, neposlechne a čeká, to vidíte už i na těch malých dětech, že třeba jim něco řekneme a teďka oni to udělají nějak a teďka jako čekají, jde vidět a takový to čekají, jako tak co bude. Tak to je typický příklad v podstatě schválnosti, kdy to dítě čeká na to, zda mu dáme nějaký limit, zda dostane nějakou hranici. Limity jsou jedna ze základních a nejdůležitějších vývojových potřeb každého dítěte. My v určitém limitu už žijeme, to znamená, když jsme u maminky v bříšku, tak tam máme nějaký limit a nemůžeme si tam dovolit, co chceme. A ve chvíli, kdy si dovolíme nějaký jako velký, větší pohyb, tak to většinou maminka ucítí a dá nám nějakou reakci. Určitě každá z vás, která jste byla maminka, tak když vás děťátko koplo, tak úplně automaticky váš organismus třeba dal ruku, aniž bychom si to uvědomili, tak prostě dáme tu ruku na bříško a hladíme tam ten vyčlení, kde to dítě nějak nás, jakoby na nás zareaguje. A to je přesně ono, že to dítě, to už je taky jakási forma reakce, jakási forma limitu. To znamená, že ty děti opravdu potřebují, aby měly zdravě a vhodně nastavená pravidla. A ve chvíli, kdy ty pravidla mají, kdy mají režim ještě k tomu a mají pravidla taková, která jsou zdravá vůči jejich prožívání, vůči jejich chování a i nastavení jejich temperamentu, tak nemají tolik příležitostí, nebo jejich nervová soustava nemá tolik příležitostí k tomu, aby se dostávala do agrese. Protože jakoby ví, když uvedu příklad na kluzišti, jakoby ví, odkud kam můžou bruslit. Ve chvíli, kdy máte zimní stadion a máte nějaké takové kluziště, nebo jakékoliv kluziště a máte dítě, které je hyperaktivní, tak víte, že mu nemůžete, že on se potřebuje vyřádit, potřebuje mít více prostoru, více rozmachu, ale potřebuje tam ty hranice, protože kdyby hyperaktivní dítě nemělo hranice na kluzišti, tak si velmi rychle rozbije hlavu o něco. Když tam má ten mantinel, tak ten mantinel ho jakoby vrátí zpátky. Když máte dítě, které je
řekněme, takové temperamentově klidnější, které máte energie méně, je to takové jakoby tiší, fakt jakoby klidnější, pomalejší tvor, tak ten, když mu dáme obrovské kluziště, tak ten se tam ztratí. Ten zas potřebuje, pro něho je třeba mnohem příjemnější, když ty hranice jsou těsnější, když ty mantinely jsou blíže. A na nás, jako na vyučujících je, chceme-li umět pracovat s agresí jedince, tak musíme umět zdravě stanovovat pravidla. Jedna moje kamarádka řekla, to není žádný terminus technicus, ale jedna moje kamarádka řekla, že by hranice měly být pevně, ale s láskou. Mně se to tak líbilo, že s jejím dovolením to všude šířím, protože opravdu hranice by měly být pevné, ale zároveň jakési jako láskyplné, to znamená s respektem k tomu, co to dítě potřebuje. My opravdu ty hranice, když máme, když možná to znáte z vlastní zkušenosti, ve chvíli, kdy vytváříme pravidla pro třídu, tak my nemůžeme přijít do třídy a představit jim desateru našich pravidel, který my tam chceme, aby se dodržovali. My potřebujeme ty pravidla vytvořit s těmi žáky. Ty žáci musí mít potřebu a musí mít vědomí toho, že ty pravidla tvoří s námi. To znamená, že chceme-li, aby ty pravidla byly úspěšné, tak žáci na nich potřebují participovat a potřebují znát, že to má nějaký efekt, že to má nějaký smysl. Spousta lidí si totiž pravidlo plete ze sankcí. To znamená, že má pocit, že ve chvíli, kdy dostává nějaké pravidlo, že to je trest. Ale tak to není. Pravidlo je něco, co mě zároveň, nějaký limit je něco, co mě chrání v jeden moment. Sice mi to v něčem brání, ale zároveň mi to i něco přináší, v něčem mě to chrání. A toto je potřeba dětem vysvětlovat. Jak už jsem říkala, u těch projevů té agrese, opravdu těch projevů je obrovské množství a je důležité vždycky jako první si vydefinovat, je to projev agrese, je to projev násilí nebo schválnosti. Co vlastně se teďka děje? Dělá mi to ten naproti, dělá mi to ten to dítě, ta holčička, ten chlapec, dělá mi to na schvál teďka? Chce mě vyburcovat, chce mě opravdu teďka jako vyhecovat k něčemu, chce mě vyprovokovat k nějaké akci, nebo to prostě udělal a vidíte, že třeba to dítě se neovládá, fakt ho to mrzí, třeba začne brečet, tak ve chvíli, kdy já si myslím, že když se na to nacítíme, tak každý z nás je schopen velmi rychle poznat, jestli to dítě na druhé straně nám to dělá, aby nás někam dostalo, aby nás vyhecovalo, aby nás otestovalo, a nebo zda to dělá, aby z toho něco mělo, že třeba taková opravdu třída se proti učiteli může spolčit a může se ho snažit vyprovokovat k něčemu, protože třeba ta třída bude mít radost z toho, že ten učitel třeba vyběhne z místnosti s brekem. To už jsem taky jednou byla toho svědkem, když jsem byla na náslechu a děti mi toto předvedly v přímém přenosu, že vyhecovali paní učitelku takovým způsobem, že utekla z místnosti a půlka těch dětí z toho měla velkou radost. To už je v podstatě forma násilí a v podstatě se dá hovořit, bylo by to pravidelné, o nějaké šikaně vyučujícího. Ve chvíli, kdy dítě na mě zaútočí, kdy mi prostě něco vyštěkne, kdy mi nějak oponuje, kdy se ke mně chová nějak ne tak, jak my si představujeme, ale pak vidíte, že to dítě se lekne, že to neumělo ovládnout, že to nebylo nic promyšleného, tak hovoříme o agresi a o tom, že to dítě je v situaci, kdy si spíše zaslouží naši pozornost a spíš to, aby my jsme mu pomohli se dostat do bezpečí, než to, aby jsme ho za něco kárali. Představte si, já teďka vám ještě ukážu další obrázek. Představte si, vidíte tady obrázek, který ukazuje aktivaci nervové soustavy. My jsme o tomto tématu mluvili v minulém webináři, když jsme se bavili o tématu emocí, takže já dneska se spíše jenom zaměřím na tom, kam bychom vůbec tu agresi zasadili a co se při té agresi děje v těle toho dítěte. A ve chvíli, kdy je dítě v pohodě, když je mu dobře, když je zabezpečený, takzvaně zazdrojovaný, když má pocit, že může být v klidu, může si jenom tak hrát, tak je v té spodní zelené zóně já můžu. Ve chvíli, kdy už ta aktivace nervové soustavy, to znamená příjem nějakých těch impulzů, jak jsme si v předchozím grafu ukazovali, nějakých impulzů do těla, tak ve chvíli, kdy už je tam toho více, tak a už to přesahuje nějakou únosnou mez pro to dítě, tak se to dítě začíná dostávat do stresu. A ta nervová soustava je ve stresu, což je základní ochranná reakce každého těla.
A stres je v pořádku, je-li krátkodobý. Je-li ten stres krátkodobý, tak má opravdu posilující účinek pro naši nervovou soustavu. A umí-li se to dítě vrátit zase zpátky do té zelené zóny, tak je to krátkodobý stres, který velmi zvyšuje odolnost. Je to například v dnešní době, co používáme i my dospělí, třeba velmi populární v dnešní době otužování. Takový typický příklad stresu. Je to krátkodobý stres pro tělo, kdy se následně navrátím do tepla, do sucha, zahřeju se a tělo si může trošku posunout tu svoji komfortní zónu, trošičku zvýší svou odolnost. Problém nastává ale ve chvíli, stejně tak, jak kdyby jsme v ledové vodě zůstávali dlouho, tak je to pro náš organismus likvidační. A stejně tak je to i se stresem psychickým. To znamená, pokud dítě je dlouhodobě, má pocit, že je na něho nějak útočeno, i když to třeba ten druhý nemyslí vůbec nějak zle, jo? To znamená, já teďka nemyslím, když po dítěti ve škole něco chcete, že byste na něho útočili a aby mohli za tu jeho agresi, tak to vůbec nemyslím, ale to dítě subjektivně může tu situaci prožívat jako ohrožení. Pokud v tom setrvává a neví a nemá toho takzvaného zachránce, nemá něco nebo někoho, co by mu pomohlo se vrátit dolů do té zóny já můžu, tak se začne cítit v pozici oběti. A tady v této pozici oběti se začne vyvolávat pocit sebezáchovy a začne se projevovat agrese. A ta se může projevit buď útěkem, anebo útokem. To znamená, to dítě fakt uteče, někam se schová, nebo začne útočit, ať už verbálně, nebo třeba fyzicky, ať už na spolužáky, nebo třeba na vás, nebo na sebe. A tady v těchto situacích, když se na to podíváme, tak opravdu to dítě, to, co potřebuje, tak ono se potřebuje tady z toho stavu vrátit zpátky dolů. A dostáváme se k tomu, jakým způsobem se teda chovat, jakým způsobem jednat s těmi dětmi, když jsou opravdu v té konkrétní agresi. Ve chvíli, kdy to dítě je v agresi, tak něco mu vysvětlovat, mluvit k němu a hovořit k němu, něco mu vysvětlovat, co se může, nesmí, co by se mělo a tak podobně, v tu chvíli opravdu nemá smysl. My, když jsme ve stresu a jednáme v agresi, tak my máme opravdu vyplý neokortex, což je centrum našeho přemýšlení, přijímání informací, nějakého vědomího zpracovávání toho, co se kolem nás děje. A jedeme mnohem více na automatizmy. To znamená, jedeme na to, co máme naučené. A když je dítě v agresi, tak je dobré si uvědomit, že ta agrese opravdu, že to si nemusíme brát osobně, že my jsme jenom jakýsi prostředník, do kterého si dítě projikuje ten momentální strach a my potřebujeme to dítě dostat na tu nižší úroveň, do toho bezpečí, do té spodní zelené zóny, kdy má pocit, že může být v klidu. Protože když je v agresi, tak tělo, nervová soustava mu řekne, hele, makej, musíš něco dělat, musíš být v akci, musíš něco, aby uniklo z té nebezpečné situace. A to, jakým způsobem my můžeme komunikovat v tu chvíli s tím dítětem, tak to si teďka hnedka řekneme. Jenom vám dořeknu tady tento mechanismus. A ve chvíli, kdy my to dítě, my mu pomůžeme se navrátit zpátky, tak jsme mu vlastně pomohli nějakým způsobem zvládnout ten projev té agrese. A to zvládnutí je v tom, že my ho přijmeme. Že my se nebudeme té agrese bát, nejhorší, co můžeme dítěti udělat ve chvíli, kdy je v agresi, ho stopnout a říct mu, okamžitě se uklidni. Takové to, okamžitě se uklidni, běž tady teďka do kouta a vrať se, až budeš sklidněnej. Nebo mu třeba ještě, to si nemyslím, že se děje ve školách, ale třeba se s tím setkávám u některých rodičů, že třeba to dítě ještě dolískají. Jo, že to dítě je vlastně jako v agresi, je naštvaný, třeba i se začíná ohánět a to dítě, ten rodič vlastně na něho zareaguje úplně stejným způsobem. Tu agresi mu oplatí agresí. Když chceme umět pracovat s agresí, tak má-li ta agrese být zvládnutá, tak potřebuje bezpečí, potřebuje klid a potřebuje reakci. A tím nemyslím, že vás to nemůže naštvat, vy na to máte naprosté právo. Stejně tak, jak dítě má právo být v agresi, tak stejně tak vy z toho můžete mít strach jako vyučující. Ale přece jenom my dospělí jsme tam od toho, aby jsme trošku drželi ten prostor, aby jsme s tím uměli pracovat. To znamená, my bychom měli umět pracovat s tím, být více v klidu. Ve chvíli, kdy a teďka si řekneme jenom, jak teda pracovat s tou agresí ve chvíli, kdy třeba nám přijde agresivní rodič.
Protože věřím tomu, že se s tím setkáváte a my z toho agresivního rodiče si na tom hezky ukážeme, jak to probíhá a následně si popíšeme i, jakým způsobem nám fungují děti, protože tam je ta opravdu, ta agrese je jak u dětí, tak u rodičů jako velmi, nebo u dospělých velmi podobná. A otázka je, proč je vůbec rodič agresivní? Důležité je si uvědomit, v jaké roli ten rodič chodí do školy. Naše školství bohužel nefunguje tak, že by rodiče chodili do školy, že by je ve většině případů vyučující volali, aby pochválili jejich dítě. Ve chvíli, kdy je rodič zavolán do školy, tak ve většině případů to je z toho důvodu, že je nějaký problém. Takže rodič už dopředu je dobré si uvědomit, jestli jde do školy v pozici, třeba jestli tam náhodou nejde v pozici oběti. To znamená, jestli už a priori tam nejde, že je něco špatně. Uvědomit si, proč ten rodič vůbec jako přišel, když to bylo třeba na žádost školy, kdy oznámíme, že dítě má nějaký problém, tak si uvědomit to, že rodič tam vlastně jde s tím, že jeho životní produkt, což je dítě, tak jeho životní produkt nějak selhal, že jeho životní produkt tam je nějaká chyba, že se prostě něco stalo v té chvíli. Na vás, když na vás rodič začne být agresivní, začne křičet, začne ventilovat nějak svoje emoce, začne vás třeba urážet, opravdu až v krajních případech, já doufám, že jste se nikdo nepotkali s fyzicky agresivním rodičem, tak je dobrý si uvědomit, aby jsme uměli s tím pracovat, že ten rodič, položit si otázku, řve ten rodič opravdu po vás, nebo řve po tom, co vy mu zastupujete. To znamená, že mu zastupujete nějaké jeho selhání, možná nějakou bezmoc, možná strach, že už fakt je v koncích a už sám neví, co s tím dítětem dělat. Ve chvíli, kdy je tomu takto, tak se musíme k rodiči chovat úplně jinak, než když přijde rodič, který, jak už tady máme, má opravdu to chování jako promyšlené a zacílené a přichází třeba s tím, že vás chce zesměšnit, že vás chce urazit, že už prostě dopředu. A možná tu zkušenost máte, já třeba mám velmi, velmi časté zkušenosti s některými takovými rodiči, že opravdu přijdou a už dopředu promyšleně a zacíleně třeba mají problém, jako už vůbec s osobou třeba školního psychologa. Ale u většiny rodičů, když se ke mně chovali nějakým způsobem agresivně, tak jsme se tím, že jsem to přijala, tím, že jsem s nimi jednala, teďka si řekneme, jakým způsobem, jak jde reagovat, tím, že toho rodiče uvedeme do bezpečí i sebe, tak ty rodiče můžeme sklidnit a nakonec je můžeme dostat na svou stranu. Ve chvíli, kdy si uvědomíme, co je cílem té naší komunikace, co je cílem toho všeho, proč vůbec si ty rodiče zveme, tak máme kam se neustále vracet. Pokud mým cílem je, že chci vyřešit tu situaci, tak jednou z nejzásadnějších reakcí na agresi je takzvaná konkretizace, to znamená, že vracím toho rodiče, vracím toho jedince, toto prosím platí i pro ty děti, stále k jádru toho problému, protože když máme strach, když jdeme do agrese, tak tam je obrovské množství emocí a vypíná se nám to přemýšlení, vypíná se nám ty logické věci a začneme třeba argumentovat nelogicky, začneme se osočovat, začneme nějak útočit. A ten, kdo se takhle chová, tak potřebuje opravdu uvést do bezpečí. To znamená do takové situace, kdy ujistím jak sebe, tak i rodiče, že to vůbec, co se kolem mě děje, je pro mě bezpečný. To znamená, není úplně dobrý řešit nějaké situace na chodbě. Není úplně dobrý to řešit, když jeden z vás je hladnej. Když máte 6 hodin v kuse a pak si pozvete rodiče, tak si dokážu představit, že pak ta reakce třeba na agresivního rodiče není taková, jako kdybyste si ho pozvali v situaci, kdybyste byli v klidu, v pohodě, zazdrojovaní, dobře najezení, ale chce jako aspoň trochu, co to jde, odpočat. To, co agrese potřebuje, tak potřebuje přijetí. Jak už jsme si řekli, je to forma nějaké sebezáchovy, projevu sebezáchovy. To znamená, když já budu agresivní, budu něco se snažit, nemám to pod kontrolou, budu se snažit něco a už to taková jako třeba už do nějakého zuření a někdo mi to furt bude vyvracet, tak je to opravdu, kdyby jsme přilívali benzín do ohně, tak to ještě víc bude toho člověka startovat. Nejlepší způsob, jak reagovat na agresi, když na vás je někdo verbálně agresivní, tak velmi často používá emočně zabarvený slova nebo sprostý slova. Prostě je to fakt takový ten kanál, který se najednou otevře. A to, jakým způsobem toho člověka uvést do bezpečí, jak ho sklidnit, je i to,
že nereaguju na emočně zabarvená slova. To znamená, přijde-li rodič, jednoduše řečeno, který řekne, no, k vám se teda dostat, to je super, ta škola je úplně blbá, tady se nedá najít žádný slušný zvonek, je to úplně, a teďka nechci používat tady do éteru sprostá slova, tak vy budete jenom reagovat na to, co konkrétně ten jedinec říká bez toho emočního zabarvení. To znamená, zopakujete, aha, takže šel jste do školy a zvonek jste nemohl najít. Tak jste ten zvonek našel a pokračujete. Jo, to znamená, vy necháte, že ten zvonek byl takovej a makovej, že to je blbá škola a taková nějaká. A tím vlastně vracím toho jedince víc do té přítomnosti a víc ho sklidňuju. Samozřejmě ironie, sarkazmus je něco, co hovoříme, nebo vůbec ironii a sarkazmus bychom si neměli vůbec dovolovat. To si můžeme dovolit opravdu jenom u lidí, které velmi dobře známe a víme, jakým způsobem nám na to reagují. Nikde jinde ne. Opravdu na toto si dát velký pozor. A co bych vám doporučila ve chvíli, kdy hovoříte s kýmkoliv, kdo je aktuálně v agresi, ať už dítě nebo rodič. Nemusíte reagovat a dělat závěry hned. Opravdu jsme-li v návalu emocí, jsme-li ve strachu, jsme-li v agresi, tak stejně jakýkoliv závěr nemá smysl. Daleko jednodušší je jenom tam s tím člověkem, s tím dítětem, hlavně toto platí pro děti, jenom tam s tím člověkem nějak být v bezpečí pro sebe, pro toho človíčka, pro to dítě. A opravdu ty závěry, musíte-li třeba řešit nějaký kázeňský problém, nechat čas na rozmyšlenou, nechat čas na vychladnutí, trošičku nechat, pak když si představíte rozbouřenou vodu, trošku to nechat jako sklidnit a řešit to, až ta hladina bude klidná. U rodičů je naopak toto velmi dobrý postup, protože když dáte rodiči dostatečně najevo i rodiči v agresi, že ten případ je pro vás tak důležitý, nebo že to řešení té situace je pro vás tak důležité, že potřebujete nějaký čas na rozmyšlenou, že byste to neradi uspěchali a že se tomu rodiči ozvete třeba zítra mezi 1 a 3 hodinou, tak je to jedna z velmi dobrých i technik, kdy vy tomu rodiči dáte najevo, že vám opravdu na tom záleží, posunete, necháte ho vychladnout a zítra mezi 1 a 3 můžete mluvit najednou s úplně jiným člověkem. Jo, to znamená opravdu ten odklad toho řešení, hovoříme-li řešení nebo při řešení něčeho v agresi, tak opravdu ten odklad tam je velmi důležitý. A stejně tak s dítětem. Ve chvíli toto všechno, co jsem popsala, platí i pro děti. Když vám bude dítě v nějaké formě agrese, tak potřebuje jenom snížit, potřebuje snížit tu aktivaci, potřebuje uvést do bezpečí. To znamená, potřebuje říct třeba to, že může být naštvané. My máme každý z nás právo na to cítit emoce takové, jaké potřebujeme. Akorát ty projevy musí být bezpečné pro mě a pro okolí. To znamená, je-li dítě vzteklý a naštvaný, tak může být. Nejhorší je, co můžeme udělat ve chvíli, kdy je dítě v agresi, tak ho stopnout. Protože ve chvíli, kdy ho stopnem a to dítě s tím neumí pracovat, ať už by to mělo umět nebo ne, ale prostě to neumí, tak ve chvíli, kdy to zarazíme a stopneme, tak je to úplně stejné, jak když si představíte, že se vám rozbouří nějaká řeka, dáte tam prostě stavidlo. Tak nějaký čas to vydrží, ale pak se to prostě rozvodní, praskne to stavidlo nebo se prostě vyleje řeka z břehu a vznikne záplava. A úplně stejně, je-li dítě pravidelně stopováno ve svoji agresi, tak vlastně ho pak ty emoce plně zaplaví. Takže opravdu je důležité, aby my jsme ty děti nestopovali a aby jsme jim pomáhali a lépe pochopili tu agresi. Samozřejmě nebudu dítěti ani rodiči říkat takhle otevřeně, když na mě rodič bude řvát, tak abych mu řekla, hele, já jako vím, že se mě teďka bojíte, já vím, že se asi bojíte toho, co vám jako reprezentuju, jo, že jste asi selhal. Prosím, tak to ne, to vám asi je jasné, že takhle k rodiči ani dítěti hovořit nebudu. Ale já jsem taky sama, když vám řeknu svůj vlastní příklad, sama jsem byla xkrát součástí toho, že přišel nějaký naštvaný rodič a když mě viděl ještě v počátcích svojí kariéry, kdy jsem možná vypadala ještě mladší než teď, tak ty rodiče přišli a byli třeba naštvaní, kdo jako cizí, navíc ještě takhle někdo prostě mladý, neskušený, jim bude něco říkat a opravdu se chovali často jako velmi agresivně a mně poznání toho, jak agrese funguje, co vůbec agrese je, velmi pomohlo k tomu vnímat ty rodiče
jako lidi, kteří potřebují vlastně jako moji laskavost, kteří potřebují to, abych já na ně byla laskavá, abych přijala ten jejich strach, abych přijala ten jejich stav a ve chvíli, kdy jim nabízím pomocnou ruku, nabízím jim nějakou nápomoc, tak to, že mi někdy, když jim tu ruku takhle dám, po nich párkrát jako plácnou, že to dělají z toho důvodu, že se opravdu třeba jako bojí, nebo že prostě tu situaci neumí řešit jinak, neumí řešit lépe. A mě tady toto vždycky pomohlo zvládnout tu mou agresi, pomohlo mi to zvládnout ty moje emoce a v té chvíli se mi s nimi mnohem lépe jednalo. Takže toto i s těmi dětmi a hlavně ty děti to okamžitě poznají. Jestli, když, představte si jenom, když máte ptáčka, mě teďka nedávno tady přiletěl ptáček a bohužel teda nemá to ráda, ale narazil mi, protože mám tady velká okna, tak mi narazil do okna a zůstal mi ležet na balkóně. A já, protože vždycky z toho mám velmi blbý pocit, že tady zabíráme zvířátkům v jejich přírodě teritorium a stavíme tady domy, tak se snažím opravdu jako zachránit ta zvířata. Tak jsem vzala toho ptáčka, no a ptáček, protože byl vystrašený, byl otřesený, no tak co začal dělat? Tak mě začal prostě nějak klovat a bodat a on se jenom choval agresivně, on jenom projevoval půd svojí sebezáchovy. A já, když jsem ho chvilku nechala, nebála jsem se toho, nijak jinak jsem ho tak jako nechala na té dlaní, on měl něco s křídílkem, tak jsem ho tak jako lehce jsem udělala masáž, nevím, jestli mu to pomohlo, ale říkala jsem si, že asi ano, tak on najednou jako odletěl a najednou byl v pohodě. A úplně stejné je to s těmi dětmi. Ty děti, když jsou v ohrožení, tak opravdu kopou kolem sebe, ať už doslova, anebo symbolicky. A v tu chvíli oni potřebují pomoc. V podstatě si vemte, že člověk, který je v agresi, tak je raněný. A do raněného nekopu. Raněnému nabídnu pomoc. Nabídnu mu, jak může vypadat bezpečí. Jakým způsobem. A sami víme, když jsme v šoku, když jsme ranění, takže automaticky se někdy chováme agresivně, když jsme v nějakém otřesu, v nějakém šoku. A děti, když jsou v emočním šoku, to znamená, když se chovají agresivně, tak opravdu potřebují, aby jsme je nějak jako přijali. Potřebují tam pevnou, stabilní osobu, která ví, co se děje a která je nějak uvede do toho bezpečí. A to bychom měli být my. A aby jsme toho byli schopni, tak potřebujeme vědět, jak my sami reagujeme na tu agresi, jakým způsobem, co to s náma vůbec dělá, když nám někdo odmlouvá, když se někdo nechová nějak, jak my si přejeme, když prostě je někdo v opozici vůči nám. A to je něco, co my tady na té webinářové platformě bohužel nemůžeme vyzkoušet, protože to není bezpečné. U toho vás potřebuji vidět, abych vás tím prožitkem mohla provést. Ale můžete si to vyzkoušet. Můžete si teďka, nemyslím teď konkrétně, ale teďka v následujících dnech si můžete zkusit všímat, co to s váma dělá. Co to dělá s vaším tělem, jestli rudnete, jestli vám jde prostě nějaký taková akce do těla, co prostě s váma dělá, když se potkáte někde s agresí nebo s lehkým projevem nějakého agresivního chování, tak co se ve vás děje. A když to začnete zjišťovat, tak mnohem lépe to potom člověk má pod kontrolou, mnohem lépe s tím umí pracovat. Já bych vám dneska moc poděkovala za vaši pozornost a budeme mít teďka prostor pro otázky, takže pokud se budete chtít na cokoliv zeptat, tak jsem tady pro vás. A vám ostatním, pokud ne, tak vám moc děkuju a já vám přeju, abyste přijali svou agresi vlastní, protože nám zachraňuje život. Opravdu toho ví ta naše vlastní agrese často mnohem víc, než kolik my vymyslíme, kolik my si myslíme. Takže vám přeju, ať se nám s ní krásně všem pracuje, ať se potkáváme s tou agresí co nejméně u dětí a pokud ano, tak ať umíme sebe i ty děti nějak poňuhňat a vzít do takového nějakého bezpečí. Tak a pokud máte jakoukoliv otázku, tak jsem tady pro vás, takže klidně můžete zvednout dole tlapku, přihlásit se, případně napsat otázku do chatu a já se pokusím vám odpovědět. Jak vysvětlit rodičům vychovávající dítě bez limitů, že musí určité limity nastavit? Na upozornění reagují agresí, tedy že na své výchově nemíní nic měnit. Tak, pokusím se to říct nějak krátce. Pan Jiří se ptá. Jirko,
V podstatě, když si jenom vezmem, pokud rodiče vám reagují agresivně na to, že se jim snažíte vysvětlit, že potřebují dát potřebují svým dětem dát nějaké hranice a limity, tak je to jenom známka toho, že to prostě fakt neumí. A vlastně vy po nich chcete něco, co je pro ně krajně ohrožující. Chcete to teda velmi správně, jo, protože opravdu dítě limity potřebuje. Ale ve chvíli, kdy to rodiče neumí, tak je pro ně ohrožující to vlastně, oni neví jak na to, takže to prostě neumí udělat. A v tu chvíli je, já osobně, a záleží takhle, záleží na tom, jaký z rodiči zhruba máte vztah, jak dlouho je třeba znáte, jak staré je jejich dítě, jak dlouho máte zkušenost s tím dítětem, ale já osobně bych šla po tom, kde to těm rodičům ještě jde, jak to jim funguje s tím dítětem, jak jim postavit ty rodiče do pozice, že oni jsou experti na svoje dítě. Toto je velmi důležité. Často rodiče přijdou s tím, že řeknou, pojďte nám oznámit, pojďte nám říct, co máme dělat s naším dítětem, ale vy nejste expert na jejich dítě. Jo, vy to dítě znáte určitou část dne a to dítě vám nějak reaguje v nějaké roli. A tam můžete tomu rodiči to vysvětlit tak, že každý z nás v určité roli reaguje úplně jinak. My každý z nás jsme vztahoví, to znamená reagujeme v interakci. A rodičům to dítě doma může reagovat úplně jinak než vám ve škole. A samozřejmě, že reaguje. A často úplně jinak, úplně odlišně. A v té chvíli vy můžete požádat, jakoby se trošku, možná hodně, hodit do té pozice té oběti trochu, že vy vlastně chcete po těch rodičích tu pomoc, aby oni vám řekli, jakým způsobem teda jim to doma funguje. A mně tady ten přístup funguje velmi, protože ti rodiče začnou vlastně sami zjišťovat, že jim to doma jako vůbec nefunguje. A vlastně pak časem přiznají to, že vlastně jako by fakt tu pomoc by jako potřebovali. Ale tím, že je napřed dáme do té pozice, která pro ně není ohrožující, kdy jim dáme možnost, aby oni měli tu míru volnosti toho projevu, tak v té chvíli oni budou víc na té naší straně a nebudou v té roli té oběti. Takže, ale myslím, že už jenom ten samotný postoj nebo ta změna postoje k tomu, že ty rodiče reagují agresivně proto, protože mají strach, protože to třeba neumí a neví vlastně třeba i co po nich často chceme nebo co mají odpovědět nebo jak to mají udělat, tak v té chvíli si myslím, že už toto může změnit tu jejich energii vůči vám. Tak doufám, že jsem odpověděla aspoň částečně na to, na co jste se ptal, aspoň na takto krátkém časovém rozsahu. Tady je, můžu se zeptat, jakými technikami uvést dítě do bezpečí? A děti do bezpečí uvádíme tak, že jedna z nejčastějších technik je ta, že prostě jenom jako přijmeme, že to, jak se chovají, je teďka, že tak se jako, že se tak můžou cítit. Tak, že to, jak se chovají, třeba není úplně jako v pohodě vůči spolužákům. To znamená začít trhat obrázky všech spolužáků, začít mlátit někoho, začít ničit něčí majetek, není v pořádku. Ale ten vztek, který v sobě mají, ten je jejich a ten je úplně v pořádku. Protože když jim řekneme, že v pořádku není, tak v tu chvíli, jak kdyby jsme popřeli je, my se stotožňujeme s našimi emocemi. To znamená, já když budu šťastná, veselá, budu zářit a někdo přijde a řekne, to nemůžeš dělat, to nemůžeš teďka být šťastná, tak vlastně popře to, co já vnímám, to, co já cítím a úplně mě jak kdyby zarazí, jak kdyby mě fakt dal do nějakého sklepa nebo klece a řekl, teď jsi špatná, teďka taková být nemůžeš. A v té chvíli v tom dítěti vlastně vznikne nějaké nepochopení a nepřijetí sebe sama. Ve chvíli, kdy mi někdo řekne, hele, buď veselá, jak chceš, je to v pohodě, ale když se tak hlasitě směješ, tak já se omlouvám, mě to prostě jako ruší, tak v té chvíli si tam stanovuju hranice, vyjednávám prostor, ale nepopírám to, co ten druhej vnímá a cítí. Tak to je taková hlavní technika, to bezpečné přijetí té emoce je hlavní technika. A druhá, která mě se velmi osvědčuje, dát těm dětem najevo, že v té situaci jsme s nima, že jsme tam my. Pojďme to spolu zkusit nějak vymyslet, jak ti teďka můžu pomoct. Důležitá zázračná otázka, co bys teď potřeboval, aby... Co by ti teď udělalo dobře, třeba aby ti bylo lépe, co by se teďka muselo stát. Jsou třeba děti, kteří se potřebují schovat. Teďka jsem měla zkušenost s jednou holčičkou, která šla do takové autoagrese a když jsem se jí zeptala, co by potřebovala, tak ona řekla schovat.
No jenomže ve třídě se úplně moc schovat jako nemohla, tak ona si jenom zalezla pod stůl. A ona prostě byla zalezla pod lavicí chvilku. Jo, a ještě tam tak daleko aktovku a chvilku tam jako byla, spolužáci to zvládli, jo, bylo to bezpečný spolužák, pro spolužáky bylo to osloveno a ona se sklidnila, za chvilku vylezla. Jo, a pak, až byla v klidu, tak jsme to společně mohli probrat, zeptat se, co se stalo, ale být zvědavý. Opravdu zkuste být co nejvíce zvědavý a jak kdyby zapomenout předpokládat, zapomenout si dělat rychlé soudy, že tak, jak to já cítím, ještě neznamená, že to cítí to dítě. Jo, když se někoho zeptáme, jak ti teďka je, jak se cítí tvoje nohy, a on řekne, jo, cítím teplo. Tak já bych mohla předpokládat, že mu je dobře, protože já mám ráda teplo v nohách, ale třeba ten jedinec to nesnáší. Takže takhle jsem jenom zkusila velmi zjednodušeně a symbolicky říct, co to znamená nepředpokládat. To znamená zkoušet se ptát toho dítěte, jak se teďka cítí, co tam je, co by mu pomohlo. Když neví, tak mu zkoušet dávat třeba, co by pomohlo vám, co tady v té situaci vy vnímáte třeba jako dobrý. Když dítě řekne, no nevím, co teď nic, tak já třeba řeknu, já nevím, já, když jsem třeba hodně naštvaná, tak mě fakt pomůže, když si třeba stoupnu a nějak si třeba zacvaklám zubama, nebo prostě takhle párkrát zmáčknu pěsti, nebo si třeba zadupu. Nechceš to zkusit, pojďme to spolu zkusit. A jenom takhle jemně, do té podoby, která je pro ty děti bezpečná, tak je nechat tu emoci nějak projít. A až bude to dítě víc v klidu, tak to s ním můžu začít rozebírat na té úrovni slovní. Protože do té doby opravdu, pokud je v emocích, tak do té doby nám to stejně nepřijme. Stejně to nepochopí. Takže tak doufám, že alespoň krátce zase jsem odpověděla. Jestli mě napadají, paní Miroslava, jestli mě napadají nějaké hry na rozvoj interakce a na zvládnutí agrese. Určitě každá prožitková aktivita už samotná v těch dětech vyvolá nějakou míru té agrese a ve chvíli, kdy se dojde k jakémukoliv konfliktu, tak v těch dětech to nějakou míru agrese vyvolá. A tam je velmi důležité, jak se to zvládne, jak je to zvládnuté, jak je to probrané. Co se týče teďka přemýšlím třeba, já mám velmi dobrou zkušenost u těch malých dětí s jakýmikoliv projektivními technikami. To znamená, ať už to jsou jakékoliv karty, karty emocí, karty života, ať už si sami ve výtvarné výchově nebo v nějakém tvoření vytvoří nějaké třeba smajlíky a jakékoliv třeba pohádkové, jakékoliv příběhy, kdekoliv, kde vás napadne, trošku si s tím pohrát, kde vás napadne, že by to dítě mohlo se potkat s nějakou agresí, tak to tomu dítěti přednést a zkusit se ho zeptat, jak se v tom cítí, jaký mu to je, jaký to pro něho vůbec je. Takže třeba nějaký obrázek, kde bude znázorněn třeba nějaký konflikt, nějaká jako forma projevu té agrese, tak se dítěte zeptat, co si třeba o tom myslí, jaký to pro něho je a vůbec se o tom bavit právě, kdy se ten jedinec tak může cítit. A já ale s čím mnohem častěji pracuji, tak ne, že bych se zaměřovala na tu agresi, ale já mnohem častěji pracuji s tím, kde to dítě má to bezpečí, jak pro něho vypadá to bezpečí, jaké to bezpečí pro něho je. A víc pracovat s tím, kdy se vlastně cítí dobře, protože my se všeobecně hodně zaměřujeme na to, co nefunguje, nebo tam, kde máme nějaký deficit, nějaké slabé místo, než spíše na to, co funguje. A když u těch dětí se zaměříme na to, kdy jim je vlastně dobře, kdy jim je fajn, jak to cítí na těle, kde to mají. A pak se s nimi začneme bavit, hele, a když se zlobíš, tak kde to máš? Když někoho chceš praštit, odkud ti to jde? Tak ta práce s tím tělem potom jim pomáhá se více dostat do těla a mnohem více sklidňovat. Takže těch her určitě cokoliv projektivního, kde můžete s těmi dětmi o tom hovořit, kde si můžou i něco jako vyzkoušet, kde si můžou fakt třeba vyzkoušet nějak tu energii ze sebe vydat. Jo, na zvládnutí agrese třeba opravdu si zkusit zadupat, zkusit si zatleskat, zkusit si zacvakat těma zubama, jaký to je, jako jaký to je, aby to v bezpečné podobě nehnat je do ničeho, do nějakého silného prožitku, vůbec ne, jenom tak jako bezpečně co, jak oni fungují. Když se pak něco stane, nějaká situace už třeba nastala, tak zase v bezpečném kruhu v rámci pravidel nějakého bezpečného sdílení probrat tu situaci, jak těm dětem bylo, jaký tam byly emoce. Tak to bych tak asi taky krátce takhle zhrnula.
Tak jakým způsobem vysvětlit ostatním dětem agresivní chování jiného dítěte, paní Jana? Záleží, jakým způsobem byla ta agrese projevena. Tady toto se obávám a omlouvám se dopředu. Vám asi neřeknu úplně uspokojivě, protože ve chvíli, kdy úplně konkrétně nevím, co se tam stalo, jakým způsobem to probíhalo, jakým způsobem tomu, co tomu předcházelo, tomu agresivnímu chování nebo projevu té agrese, tak se to velmi těžko popisuje. To bych potřeba přímo konkrétní příklad. Já si osobně myslím, že když dětem nakreslíte ten graf té aktivizace nervové soustavy, který my jsme si říkali, a nakreslíte jim ho tak, aby to bylo pro ně srozumitelné, aby to pro ně bylo bezpečné, to znamená, si dokážu představit, že nakreslím graf, kdy dole je rozesmátý smajlík, v prostředku je takový smajlík nevrlý a nahoře je nazuřený smajlík. A řekneme, že tady ten smajlík se cítí dobře a postupem času, když se nám děje něco, co se nám úplně nelíbí, s čím neumíme pracovat, tak se ten smajlík proměňuje. A pak někdy, když jsme fakt jako nazlobení vevnitř a neumíme s tím něco dělat, tak se zachováme agresivně. Ale třeba pak toho litujeme a nechceme to ani. Myslím, že toto je takový jako úplně nejjednodušší způsob, jak můžu těm dětem to vysvětlit, že se jejich spolužák třeba chová agresivně. Pokud se tam stal nějaký konflikt, tak je důležité se zeptat toho dítěte, který třeba se zachoval agresivně, zda chce být účasten tady toho povídání, protože i on, i když se choval agresivně, tak je potřeba ho chránit. A někdy děti řeknou, ne, já u toho nechci být, a někdy řeknou, jo, já chci. A pokud ano, tak pak ve velmi bezpečné atmosféře se spíše ptám, zažili jste taky toto někdy? Neupozorňuji na chování toho jedince, ale ptám se těch dětí, zažili jste to někdy? A já velmi často těm dětem jako první uvádím svoje vlastní příklady. Sama na sobě jim uvádím, kdy jsem se já zachovala agresivně, jak mi potom bylo, co mi třeba pomohlo, co mi pomohlo do budoucna, a táhnu to na svým příkladu a tím těm dětem dám mnohem více odvahy to třeba taky říct a zároveň tím i ochráním toho jedince, který se třeba v minulosti agresivně zachoval. Takže tady takovým způsobem, krátce řečeno, bych vysvětlila ostatním dětem, jakým způsobem mohou, nebo jakým způsobem, proč se to dítě zachovalo agresivně. Jak vrátit do bezpečí agresivní dítě? Můžete prosím poradit nějakou vhodnou formulaci. A nejjednodušší způsob, jak vrátit dítě, které je takto v emocích, takto v ochraně sebe sama, v podstatě v rámci té agrese, tak ho úplně nejlepší forma, jak ho vrátit do bezpečí, je, že mu pomohu se vrátit do teď a tady. Začnu s ním zpracovávat to, co se kolem něho děje. To znamená, jo, tady bude nějaká Lenka, která bude v agresi, já tady budu stát s Lenkou a řeknu jí tak, Leni, co tady teďka vidíš? Pojď teďka, co tady vidíš? Já jsem tady teďka slyšela nějaký zvuk, slyšíš to taky? Vidíš tady teďka, ty jo, vidíš, jak venku prší, vidíš, jak vysvětlo slunce. Ona to zní jako rozptylování pozornosti, ale je to naopak návrat té pozornosti teď a tady do těla skrze smysly, aby si to dítě více navracelo do svého těla. To je takový nejjednodušší způsob začít se orientovat do okolí, začít sklidňovat tu naši nervovou soustavu orientací v okolí, orientací toho, co se kolem nás děje. Tak to je takový úplně nejjednodušší způsob, jak dítě vrátit do bezpečí. Tady je otázka, co dělat s dítětem, které ubližuje samo sobě. Také to dítě potřebuje se dostat do bezpečí, potřebuje obrátit. V první řadě je mnohem bezpečnější, když obrátí tu agresi směrem ven. To znamená, když vám začne něco dělat, začne klidně si dítě může kružitkem do sebe píchat, nebo začne si extrémně něco dělat s nechtama, nebo si trhá vlasy, nebo cokoliv. Jenom tam být s ním a zkusit mu dát možnost, že může tu agresi vyventilovat ven. V tom případě mít nějaký mačkací balónek, jsou na to speciální balónky, nebo mít nějaký polštář, nebo mít cokoliv, co by tomu dítěti pomohlo v první chvíli tu agresi obrátit směrem ven. Ale toto už potom, pokud takhle ubližuje samo sobě, tak bych vám doporučila poradit se přímo konkrétně s nějakým odborníkem, psychologem nebo etopedem, který přímo se na tady toto zaměřuje a pomohl by konkrétně tomu danému jedinci samotnému a pak samozřejmě i vám nějak metodicky vás vést, aby to i pro vás bylo bezpečné.
Předškolák do školky chodí od 3 let, v minulosti agrese proti věcem, nadávky pedagogům, sebepoškozování, v posledním roce již důslednosti a pravidly toto odstraněno. Když jsme to napsali do zprávy pro psychiatra, tak nám maminka vyčetla, že pokud je u nás jako beránek, takže stejně mu dá odklad a asistent nebude potřeba. Je na nás rozlobená. Toto je... Teďka jenom se omlouvám, nezaznamenala jsem v tom asi tu otázku, protože podle toho, co popisujete, tak mám pocit, že jste udělali velmi správně to, co jste měli, a samozřejmě, že maminka byla rozlobená, nebo maminka se mohla cítit nějak v ohrožení, protože právě mohla cítit to selhání, mohla opravdu cítit, že něco neumí, že ona mu sama nedala ty hranice, ty pravidla, ale jsem moc ráda z toho, co vy tam píšete, že opravdu důslednosti a pravidly jste to odstranili, tak to v tom případě paní Blanko, klobouk dolů, to je super, super práce, dobře odvedená práce, a to, že maminka je rozlobená, záleží proč se zlobí, jestli se náhodou nezlobí na sebe, že nebyla schopná to třeba udělat sama. Takže, ale i tak krásně, děkuji za sdílení. Tak, tady paní Radka, do naší školy chodí žák, 5. třída, jenž v agresi strhává z nástěnek výtvory, strhává nástěnky ze zdí, hází židlemi a podobně. Paní Radko, tady u toho bych potřebovala asi více informací. Tam je totiž velmi důležité vždycky vědět, co tomu předchází, co je ten moment, kdy to dítě začne už vykonávat ten projev, ten akt té agrese. Jo, tam je, totiž to může být... Ta aktivace té nervové soustavy, to, když to dítě dojde do té agrese, může být z různých příčin. A my se velmi často pak vždycky pídíme až v tom důsledku, ale my potřebujeme znát ty kroky předtím. Takže tady bych si nedovolila a neodvážila vám říct nějaký jako obec nebo dát vám nějakou odpověď, protože opravdu netuším, co ten žák dělá předtím, co ho vlastně vyburcuje k tomu, že strhává nástěnky ze zdi, hází židlemi. Jo, tam mám pocit, že manipuluje s teritoriem, takže tam bych i si odvažovala, že tam může být nějaká třeba neuspokojená potřeba místa, která ho nutí se chovat agresivně, že pak má potřebu manipulovat s místem kolem sebe, ale tam bych asi potřebovala znát více informací. Tak to se teďka omlouvám, že vám nedám jasnou konkrétní odpověď. Paní Lenka se ptá, zda je možné rozpoznat, kdy je náročné chování žáka důsledkem například výchovy bez hranic, že je například dle některých nevychovaný, a kdy se jedná například o poruchu a nejen nevychovanost. Paní Lenko, úžasná odpověď, úžasná otázka, skvělá otázka, bohužel odpověď, asi vás zklamu. Rozpoznat to jde velmi těžko. Rozpoznat to jde velmi těžko pro... běžného pedagoga, který se potkává jenom s dítětem a nemá dostatečné povědomí o tom, jak to opravdu vypadá doma, a dostatečně se nemá možnost pobavit s těmi rodiči. Je to velmi, velmi těžko rozpoznatelné. Já mám i ve své péči spoustu dětí, kteří mají třeba nadiagnostikovanou poruchu pozornosti s hyperaktivitou, nebo rodiče si myslí, že mají takhle, sami diagnostikují to dítě, a ve většině případů si odvažují tvrdit, že je to dáno opravdu tím, že nemají jasně stanovené limity, jasně stanovená pravidla, a že v podstatě se ty děti v tom absolutně neorientují. Takže tam ta hranice mezi rozpoznáním v vozovkách nějaké poruchy a jenom v vozovkách nevychovanosti je velmi křehká, velmi jemná. Tak, paní Pavla se ptá, jak správně reagovat, pokud děti například při volnočasových aktivitách, při hře v družině vyjadřují agresi typu já toho koníka zabiju, utrhnu hlavu pejsovi a tak podobně. V těchto situacích bych doporučila zase v bezpečné atmosféře, při bezpečné hře nebo aktivitě tomu dítěti ukázat, co se stane, když by se utrhla pejskovi hlava. To znamená, to je vlastně běžné jakési i jako zkoumání toho teritoria, toho dítěte, co se v těch situacích děje. Ve chvíli, kdy se dítě namaluje na obrázek pejska, a nebo vy můžete namalovat na papír obrázek pejska a pak mu utrhnout hlavu, tak se můžete pobavit o tom, zda ten pejsek potom bude celý, co se vlastně stane, zda ten pejsek bude kompletní, jestli
co se tady v těchto situacích děje, jestli pak ten obrázek je celý, co tam vlastně, že tomu pejskovi bude něco chybět. A tady já bych ještě v těch situacích se konkrétně individuálně toho dítěte ptala, v čem to pro něho bude dobré, když toho koníka zabije. Neptala bych se proč, ale ptala bych se, v čem to bude dobré. Často to mohou být, dívejte, když třeba dítě slyší doma, já tě přetrhnu jako hada, to taky někdy jsme slyšeli, každý z nás možná doma, tak to dítě to jako nechápe. A ty malé děti někdy říkají tady tyto věci, ale vlastně nechápou, co zatím je. Takže já bych se ptala, co zatím je a co to tomu dítěti přinese, v čem to pro něho bude dobrý, když by něco takového udělal. Jo, jaký pocit mu to vlastně přinese. Tak tam já bych asi šla touto cestou. Tak, dívala jsem se, tuším, nebo doufám, že jsem odpověděla na všechny otázky, bylo jich tam dneska docela dost, takže doufám, že jsem na nikoho nezapomněla. Já vám mnohokrát děkuju za pozornost a přeji vám krásný zbytek večera. Mějte se hezky. Naschledanou.